Jo, takže čtyřlí Memfire a vozí tam. U tohoto videa dneska je to video z Minecraftu a možná se říkáte jako what? Fire? Jak to, že natáčíš na mobilu? To se u tebe ještě nikdy nestalo. No, stal jsem si jednu apku a jakoby můžu natáčet na mobilu. Takže jdeme hrát a nebude to zbytečně kecávat a dneska budou to takové jakoby začáteční krůčky, co jsem dělal v Minecraftu. Já jsem borec. Jo lidi. Tak. Vytěžíme si tady stromeček. No, tam je ještě jedno. A tady tyhle ty všechny věcičky se budou dohromady. 2, 4, 3, 2, 1. A mám na 35 krafťáků. Vidíte, jak jsem borec? Když si uděláme dům, to bude záhoda. Jak vidíte. Ale bych chtěl bydlet tady v tomhletom biomu. No tak tamhle na těch horách. Nevím, protože tady tenhle ten biom je hodně dobrý, protože jo, já vím, kam se zabydlím. Tamhle tady mám rovnou jeskyně. Já zabydlím se tady v tomhle ten biomu. Au. Jsem se padl. Vidíte, jaká jsem šikulka, že jsem sletěl. Tak. Jo. Já nebudem malý barák. Tak. Teď se to seklo trochu. Ne. Moje dřevo. Moje. Tak. Tohle to. A tohle to. A jenom chci upozornit, že bych za pár dnů na tomto kanálu, aha, já nejsem v tom, že bych za pár dnů na tento kanál vydal video room tour, protože se mi za chviličku bude za pár dnů, jakoby, no možná už dneska, bude představovat barák, nebo ne barák, ale můj pokoj. A skoro všichni moji odběratelé jsou mý kámoši. A ti už můj pokoj viděli hodněkrát a navíc teď, jak ho mám zařízený, je to celkem pitomé. No. Tak budou tam jenom 2 okna, no možná víc. Se ještě ho vidí, protože jen tak jsem si teďka prostě zapl Minecraft a řekl jsem si, něco natočím. Tak jsem natočil. Tak děláme si střížku, krásnou střížku. A už mi zase dohořelo dřevo. Tak. A když tak mi řekněte, jestli je to moc nahlas. A když tak v příštím videu bych to stlumil. A tentokrát tady ještě asi nebudu mít ty, jak se tomu říká, ale udělám si krafťák. Aha, počkat, já jsem se ho nevyrobil. Vidíte, jaká jsem mama. Tak, máme jeden krafťák. A uděláme si takhle. Krumpáč. A jdeme si
natěžit tady tohle toto. A doufám, že z toho můžu udělat pec. Uvidíme. Ne, nemůžu. Tak jsem jenom lama. Nevím, jak se dělá pec. To jaký jsem borec. Tak, a dneska bych si ukončil to video tím, že budu muset na záchod. Takže teďka to střihnu a až vyjdu ze záchoda, tak se vám zase ozvu. Zatím čus. Takže lidi, už jsem zase tady a teďka si natěžím pár toho kamení. Nevím, měl vůbec na troubu. Dnes si chci udělat torčky. A já se podívám, jestli mám zapnout. Ne, nemám zapnuté zombíky, takže mě tady nic nemůže obtěžovat. Což je super. A na troubu potřebuji podle mě 9 těch, jak se tomu říká, kamení. No. A bych asi je měl mít. Tak je měl mít 12. Není tady uhlí, si myslel, že tady je uhlí. A není. Tak. Tamhle mám svůj baráček. A tady z tohohle bych rovnou mohl i udělat takovou menší sérii. Co říkáte? Jo, udělám svou sérii. Tak. To furt zapomínám. Tak. Mám tohle z toho. Tady by někde mohl být tady strom. Tak. Natěžím se aspoň 4. A jdeme vypéct dřevěnou uhlí. Tak. A. Tak, hotovo. Už se nám to peče, co bychom zatím mohli udělat? Tu dobu, než se to vypeče, jenom udělat si dveře. Tak. Rovnou mi to vyšlo. Skvěle. Toho natáčím 8 minut. A jo. Už mám vypečené. Dobrý. No. Takhle. Toto. Vidíte? Pěkně divná. Mohl. A trochu si vysvětlíme i umeráčku, jsme dobře věděli, jo, máme. Tak, a tohle by do tohle videa mohlo být vše, jestli se vám video líbilo, dejte palec nahoru, odběr a čus.